Ahoj. Dnešní setkání tady s Fortuna fanoušky, s výherci od Fortuny bylo strašně super. Je super se potkávat s lidmi, kteří jsou podobně naladění. Užili jsme si to, bylo to výborný. Jak focení, povídání, všechno skvělý. OK, dejte mi Glovera, půjdu s ním znovu. Porazím ho pořádně. Potkat se Jirkou byl skvělý zážitek a Jirka je pro mě velký šampion a ukázal mě cestu, po které se snažím jít. Co říkáte? Vítězství!